Dobrý den, dnes zjistíte, kterého politika miluje Andrej Babiš a kterého politika milují slovenští prezidentští kandidáti. Ano, dnes to bude slovenské a tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 4.4. a na novinkách se ptají, zda si myslíme, že sociální sítě ničí štěstí dětí a teenagerů, na což přes 90% lidí odpovědělo ano, rozhodně a nejen u nich. A následně se o tom šli do krve pohádat do diskuze na Facebooku. Krása sociálních sítí spočívá v tom, že všichni víme, jak nás duševně mrzačí, ale lajky jsou lajky. No, tak pojďme na krátký přehled zpráv. Agresor v pražském metru mlátí lidi kolem sebe, policie hledá svědky. Ano, rozjel se nám tu takový nešvar, respektive spíše trend. Chodit po městě, po ulicích a dávat náhodně lidem do držky. Což je zajímavé, jelikož jeden z hlavních problémů sociálních sítí je, že mezi lidmi díky nim rapidně ubývá fyzického kontaktu. No, tak aspoň někdo se s tím snaží něco dělat. Ex-šéf pardubických zelených oblékl mikinu s ruskou vlajkou a symbolem Z. Ano, váš šok je zcela pochopitelný. V Pardubicích mají zelené? Já taky myslel, že celá ta organizace je 12 sojových kámošů z Karlína, kteří jsou až tak otravní, že nevzali do žádné smysluplné neziskovky. Nicméně zelení jsou i v Pardubicích a tamní bývalý předák nám konečně osvětlil, co znamenají ta záhadná Z-ka na ruských tancích. Znamenají zelení. Rollingovou nezatkneme, uvedla policie. Kvůli novému zákonu však registruje téměř 4000 oznámení. Ve Skotsku, kde Rollingová žije, začal platit nový zákon proti nenávisti, který z ní patrně přes noc udělal nenávistnou babu. Nově je podle zákona trestné šířit nenávist vůči lidem na základě věku, postižení sexuální orientace či genderu. Postižitelný nenávistný výrok tak může být, že o někom řeknete, že je starý, nebo když si spletete gender, když se muž identifikuje jako žena. Což je samozřejmě stupidní kdekoliv. Ovšem ještě dvakrát tak stupidní v zemi, kde i normální chlapi nosí sukně. Kdo se v tom pak sakra má vyznat? Ale tak snad se jedná pouze o drobné pokuty ve výjimečných případech, ne? Policie má nově rozsáhlé pravomoci i tyto činy vyšetřovat na základě anonymního udání. V případě odsouzení hrozí lidem až 7 let za mřížemi. Ano, potenciálně 7 let natvrdo za to, že si spletete dudáka s baristkou. Tímto tempem můžeme očekávat, že za 2-3 roky skončí boj J.K. Rowlingové se svobodou slova nějak takhle. Freedom! Ano, staré dobré Skotsko. A pojďme začít tak nějak pozitivně, co říkáte, alespoň pro jednou to odstartujeme nějakou dobrou událostí. Bývalého prezidenta Miloše Zemana dnes lékaři propustili z nemocnice. Zotavuje se po operaci, kterou podstoupil v polovině března. Pokračovat bude doma v Lánech. Je to tak, Miloš Zeman je konečně doma z nemocnice a bude se teď zotavovat. Chce se totiž ještě někdy dostat zpátky do kondice, ve které může zas společně s Klausem házet špínu na NATO. A každý ví, že pro kvalitní rehabilitaci je potřeba hlavně klid a mentální pohoda. Ale něco mi říká, že když si Zeman po příjezdu domů otevřel noviny, tak se zase tak moc neusmíval. Policie navrhla obžalovat Mináře kvůli dotaci na penzion v Osvětimanech. Ale ne, to je škoda. Policie má pivku na vrátu Mináře a to zrovna ve stejný den, kdy se jeho dobrý kamarád vrací z nemocnice. To je fakt odporná instituce tohleto. A dá se nic dělat, i tak přejeme brzké uzdravení. A jdeme se radši kouknout za novějším prezidentem a já doufám, že ten teď žádné problémy neřeší. Pavel se ohradil proti Babišovi za výroky o změnách v důchodech si stojím. Proboha, musí se tady furt někdo s někým hádat? Co je zase tohle? Hnutí ANO nikdy v minulosti nesouhlasilo s navýšením věku odchodu do důchodu. Ani dnes nesouhlasí a ani nikdy nebude souhlasit. Aha, takže se bavíme o navyšování věku odchodu do důchodu. Pro ANO palčivé téma, protože v posledních volbách byl jejich průměrný volič buď 10 let v penzi, nebo 2 roky po smrti. Ale já jsem aspoň konečně rád, že Babiš řekl, jaký na to má ANO názor. A vypadá to, že zvyšování věku odchodu do důchodu je to poslední, co by tam chtěli. A kdo v tom hnutí jenom vysloví slovo zvyšovat, tak okamžitě dostane přes hubu. Ale já vás teď musím všechny zklamat. Ono se totiž ukazuje, že někdo má v tom hnutí hrozně krátkou paměť. Schillerová chce zvýšit věk odchodu do důchodu, Maláčová se vzteká. Tak to je nepříjemný. Takže o minulosti kecáte,
ale pohoda. Na to už jsme si zvykli. Ale co alespoň ta přítomnost? Babiš v tom videu říká, že ani teď ANO nesouhlasí s vyšším věkem pro odchod do penze. Ale tady teď tvrdí něco jiného právě ta prezidentova kancelář. Kancelář prezidenta republiky vzhledem ke komentářům hnutí ANO k výsledkům jednání na Hradě k důchodové reformě považujeme za zásadní sdělit, že u stolu spolu s Alenou Schillerovou a Karlem Havlíčkem bylo celkem 15 lidí, kteří obsah jednání slyšeli. A všechno, co následně padlo na tiskové konferenci, bylo s účastníky na jednání dohodnuto a odsouhlaseno. Tuto tiskovou konferenci si může přehrát každý. A takže tam bylo několik lidí z ANO, kteří to odkývali, ale vlastně jakože ne. Ale já bych byl schovývavý. Oni tam možná byli, ale celkem bych věřil tomu, že to nikdo z nich nevnímal. Havlíček byl v polospánku, Schillerová hrála Candy Crush a Juchelka si prohlížel fotku z doby, kdy byl za šaška jenom kvůli účesu. Já vím, že teď možná zase začínáte být mírně v depresi z toho, jak to tady vypadá, ale to není nutný. Jako většinou v podobných případech totiž můžeme využít náš oblíbený myšlenkový pochod a uklidnit se tím, jak to vypadá na Slovensku. A to není můj nápad. Do východních záležitostí se totiž intenzivně míchá zrovna zase i ten Babiš. Prezident Pavel sluboval, že bude prezidentem všetkých, no ale v realitě ukázal, že je prezident těch pěti koalice. No a na tom se nic nezměnilo, no takže vlastně tyto strany ovládly všecko. Moment. Za prvé, proč furt brečíš pro boha? Za druhé, co to máš sakra na sobě za hadry? To ses nestih převlít, co jsi byl v Rakousku, akorát jsi to ušpinil? Ale promiň, určitě jsem tě přerušil. Jak tě znám, tak to určitě ještě nebyl konec. Poprvýkrát od revoluce Městský soud rozhodl o tom, že vláda vlastně omezila svobodu slova. Že vlastně likvidovali nějaké weby. No a toto se děje v Bruselu, takže pokud jsem hovoril o nějaké nové totalitě, oni byli z toho strašně nervní, že to tak používám, ale oni mají tyto prvky tam zavádzají a... Tak ne, splecem se, protože tohle už je opravdu konec. Ale je to hezký, že se Babiš takhle vydal podpořit kamaráda a to je všechno, co to je, podpora kamaráda. Určitě to není vměšování se do cizích voleb. Jako když Čaputová podporovala Pavla, protože to bylo podle Andreje Babiše tehdy naprosto nepřípustný. Ale abych se ještě trošku vrátil zpátky. Vy možná přemýšlíte nad tím, co tam ten Ája, ten náš Ája, vlastně dělá. No, pokud to nesledujete, tak na Slovensku teď bude druhé kolo prezidentských voleb, ve kterém jsou bývalý minister zahraničí Ivan Korčok a bývalý premiér Peter Pellegrini. A v průzkumech to vypadá hodně těsně. Kdo je ale favoritem, zatím není známo. Volební modely se totiž v tom, koho označují za vítěze, rozchází. Například podle volebního modelu agentury NMS Market Research je mírným favoritem rozhodujícího kola Korčok. Pellegriniho by porazil o více než 3% body. Průzkum agentury Focus naopak ukázal těsný náskok Pellegriniho. No a protože Andrej má naprosto jasného favorita, tak se rozhodl, že ty grafy zkusí trošku pozměnit. I když nevím, jestli tím správným způsobem, nebo tím způsobem, jaký bych chtěl, protože zatím to vypadá, že to nejzásadnější, co Pellegrini od Babiše převzal, je tohle vyjádření. Ak by Rusko napadlo niektorý zo štátov aliancie a aktivuje sa tým pádom článok 5, vieme, o čom je ten článok, že útok na jedného člena aliancie sa považuje za útok na všetkých. Súhlasili by ste v takom prípade s pomocou tomu napadnutému štátu, napríklad aj s vojenskou pomocou, Pozite. Dajme tomu, keby to bolo Poľsko? A sakra, taky máte deja vu? My nemôžeme ich momentálne vyslať. Nie, nemôžeme, pretože by sme im nemali čo dať do rúk, nemali by čím bojovať a museli by sme si priznať, že my momentálne vojensko-technicky nevieme pomôcť ani našim spojencom, pretože máme takto zdecimovanú našu armádu. Bohužel, pán Pellegrini se opičí. Vyargumentoval to sice trošku inak než Babiš, ale výsledek byl stejný. Na pomoc by spojencům nepřišel. Hele, to Polsko z těch našich dvou států musí být absolutně nešťastný. Ti, aby v případě napadení šli za Bulharskem, nebo já nevím, za kým. Možná, kdyby se v těch otázkách ptali třeba na obranu Španělska nebo Belgie, tak by to mohlo dopadnout jinak. Ale to Polsko prostě nikdo bránit nechce z nějakého důvodu. Každopádně Peter Pellegrini, jak už vidíte z tohoto obrázku, je zkušený politik, který hodně hraje na slovenskou nacionalistickou notu. A hodně opěvuje třeba slovenské národní povstání z roku 1944.
na oslavy kterého byl před pár roky schopný pozvat i Putina. A pokud se odkazujete na Slovensko za druhé světové války, tak je jasné, že to umíte hrát na obě dvě strany. A možná právě proto zkusil Peter Pellegrini evokovat i druhého českého prezidentského kandidáta. Mět na čerstvý slovenský chlieb, príjemný velkonočný pondelok s tým, ktorých máte radi, priatelia. OK, tak chleba máte rádi všichni, ale co to má sakra na sobě? Kostkovanou košili? To nemůže být pravda. Je to tak, lidičky. On ke všemu ještě kopíruje Petra Pavla. On prostě, jak nosí flanelku, tak ignoruje spojenecký smlouvy. Jako kolik lidí z českých prezidentských voleb chce ještě napodobit? S takovou si za chvíli vezme nepadnoucí oblek, řekne, že cizinci jsou špína a bude hrát Full House v převleku za Jaroslava Baštu. Ale zatím to znamená jenom to, že Petr Pellegrini je jak Sorosova loutka, tak estebácký agent, což je tak ďábelská kombinace, že bych ji nečekal ani na Slovensku. Každopádně, druhé kolo voleb je tam už teď v sobotu, takže přeju hodně štěstí a hlavně to, aby vaši politici, myslím, u vás na Slovensku už nenapodobovali žádné naše. Ono totiž popravdě není moc o co stát. A je tady naše oblíbená rubrika Komentárium. Ale nejdřív vás nalákám do naší Hero Hero rubriky Subru, kde se podíváme za Milošem Zemanem, protože nám už všem tak strašně chybí. Ano. Ale teď už pojďme na vaše komentáře, jinak Subrup je samozřejmě jenom na Hero Hero, přeplete si nás na Hero Hero, protože je to tam bez reklam a jsou tam všechny bonusy, které děláme. A teď už pojďme na vaše komentáře. Dave Lister píše, na Hero Hero a Subrup ti sere chrámovot ty Lojzo. Všim si, že s klusem máte stejný účes i fousy? Ne, nevšim. A to, že na to sereš, je velká chyba. A můžu ti za to slíbit, že už se nikdy tady nedostaneš do komentária. Abych ti ukázal, kdo je tady pán a jak důležitý je Hero Hero. Mr. Spock píše, po nedávných incidentech s Luďou raději oslovení pane Staněk, dobrý den. Dobrý den. Hero Hero si připlácet zatím nebudu, ale no tak, další. Ne, že bych neměl pár kaček navíc, no tak. Ale nemám tolik času, abych se koukal ještě na videa, váš hlavní díl mi stačí. Dobře no. Ale tam je opravdu jako spousta zajímavých věcí a je to bez reklam. Koupím si však nějaké vaše tričko. Třeba to je to moc. Budete takto spokojený, vyžehlím si to u vás. Ještě nevím. Navíc já si myslím, že možná ty trička budou jenom pro lidi na Hero Hero. Uvidíme. Každopádně, když si přeplatíš Hero Hero, tak můžeš jít i na naše veřejné natáčení, které jsme chystali na květen a stále ještě chystáme na květen. Tak doufám, že to klapne. Vlado Fáber píše, Luděk, jste nějaká rodina so slovenským dezohumoristou profesorem Peterem Staňkem? Ne. Ze Slovenska mám přízeň, ze Slovenska je část rodiny na matčině straně, ale Staňkovi to nejsou. Staňkovi jsou z opačné strany Evropy. Takže ne. A to je všechno. Mějte se hezky. Sledujte naše ostatní videa, i když je nestíháte přečíst. Teda přečíst, překoukat. A pokud to nebudete dělat, určitě nás lajkujte, určitě nás odebírejte, určitě nás sdílejte a přeplaťte si nás na Hero Hero, protože bez ohledu na to, co jste tady slyšeli, je to strašně důležitý a dávejte na sebe pozor. A ty nezasínej. Takhle brzo.